Jak probíhá typická komunikace v League of Legends? Tahle hra ti spolehlivě zařídí hodiny a hodiny psychického utrpení, které může vést i k poškozování věcí okolo tebe. Pojďme se tedy podívat, jak taková muka probíhají. Předtím, než se připojíš do hry, tak tě čeká tzv. Champ Select. V tom si zvolíš svého hrdinu a případně nějakého zakážeš. To už záleží na tom, jaký herní moc si bereš. V tomto selektu se také nachází chat, ke kterému mají taktéž přístup tví spoluhráči. Očekával bys, že se zde kolektivně domluvíte na strategii a rozvržení šampionů, ale skutečnost je diametrálně odlišná. Nejspíše zde uvidíš solidní dávku vulgarismu v různých jazycích, vyhrožování či brečení, že daný hráč není spokojený na svoji roli. Tohle byla jen taková menší příprava na skutečný boj. V samotné hře je vylepšená mechanika chatu o tzv. All chat. Můžeš tedy začít komunikovat i se svými soupeři. Pokud se ti bude dařit soupeře zabíjet, tak v tomto all chatu pravděpodobně uvidíš, jak ti někdo dopodrobna vysvětluje, jak to včera udělalo při tvojí mamce. Nezapomeň dát like a odběr, je to zdarma.